Oh my god, čum na toho, on je prostě pověšený. He fucking dead, on nežije. On si dal moc becherovky. On si dal moc becherovky, to je v prdeli. Becherovka úplně smažila tady. Ano. Co to kurva je? Co je kurva Razor? Já nevím. Kam? No. Jako já znám Raze, ale jako what? Já nevím. Nice. The fuck? On sežral celý ten laser, on si vlastně nacpal do prdele, nebo já fakt nevím. On se klipnul do backrooms. Kámo, ty sentinelové pracají. Trojení. Minus 5000 skoro, lmo. Kámo, z něho padají granáty. Ale ty jsi mě zabil. Aha. Bro. Hojď, z něho padají granáty. Kámo, z něho padají granáty. Ale ty jsi mě zabil. Aha. Bro. Tak. Vidíš, jak z něj sypou ty granáty? Jo. Hodně. To sežral jen zaživa. Typy prostě vyletělo nahoru. No právě. Víš co, on měl lehčí mysl. Co se stalo? Oh shit, ty se tady rozlítnul. Co mě zabilo? Nevím. To je ale divný popcorn. Matouši, ty hovno. Papadapa. Papadapa. To je ale divný popcorn. Matouši, ty hovno. Papadapa. Co ti je, Veru? Co to bylo? Já to mám, existuje. Oh my god. Já neexistuji, já jsem momentálně psychicky vyadaptovaný po tom, co jsem za celý týden asi dělal psychickou podporu 20 furíkům, ty vole. Holy shit. Ty vole, už to nedávám. Děláš si srandu. Já jsem chodil dolů, jo. Ne, já jsem chodil dolů. Poslední. Dívej. On zaza. Co se ti stalo? Chladík. Oh no, chlad. Binge. Ani nespadí. Oh fuck yeah. No. Ach jo. Moc pozdě. Ne, on mě odpal do prdele. Kámo, oni se nehejbou, co je? Aha. Tak počkej, já si budu muset počkat, musíš tam zůstat sám. Ty vůbec nevíš, kde jsem. Ahoj. Já. Nezůstaneš tam ty. Ty trole. Vole, ale... What Jo, the ale... fuck? Ano. Tvoje dejte.
Oh my god, jsem přiletěl flat prostě tím oknem nahoru. Nerozsvíť! Zhasni to světlo, tady nelítají čuráci v noci zase. Kámo, mě tady ty nakládaný houbičky pojídají za živa, co to je? EU německý jen. Používám měnit i vezmou, je to tábora. Jak je popsáno v tomto odkazu, půjdu do lesa a přinesu pomoc. Všichni přispěli do lesa, nejprve uvidíte špatný německý pana. Hele, Síčku, nevím jak ty, ale já nemluvím v mozkový mrtvici. Začnu genome. Chci to myslet vážně, lidé ti nechápou, tak se zeptáš. Kdo si myslíš? Co chceš? Krk, stále to bolí. Tak dobrý, jsem zpátky. Jo, co bude? Jsem odpojil kontroler, zaletěl někam 2 metry daleko. Rozhodil se mi tady po zemi iPod a... Leď, příteli, leď. Proč jsem zahodil? Jde útočit. A ty bys měl taky. Jo, díky no. Ale dobro. Jsi mi zahodil. Tož, Tady jsem někde schoval. OK, cože? Začal nějaký granáty, hej, o toho oni se tady točí do kovačky. Au, mě zabila krabice. ach jo. Aha, no. Tady je černý, nebo co? Ale Já ne, budu... ach jo. On Ty. Cípl ve ventě a máme ho v ruce lapapů. Jak jsme se tam dostali? Arbiter Sas. Je čas jít spát. Aha, no tak děkuju. Mě to prostě zahodilo. To se nestalo. Jo. Kam zase? Já jsem na stromě. Krásně jsem přežil, že jo? Jo. Já se zabil o Brejfu, ach jo. Ach jo. Dostal. Oh no, oh no. Oh fuck. To se nestalo. Ty vole, ale už! Proč hrát Dark Souls? WTF? Co je? Ty, jak jsem vyskočil vysoko? Nevím. Jak? Teďka jsem zandal úplně triček jak... Dobře, nic Holy jsem shit. nezal. Tady prostě jedou 4 brejfy, teda ghosti, to je hrozný. Vítající čestný, zbraně zdarma. Koukni do toho křesla. Jsi tam nespavnul. Co to kurva? Tam ty čuráky. Jsem propad texturou do píče někam.
Pe. Ty čure. Co to bylo? Co je? Co to je? Testo. Aha. 35 000. Aha, no. 35 000. Minule, že minus 5000 a teďka, že minus 35 000. What? Mys. Co to? Bejže No. není. What the fuck? Co se stalo? Verliba. What? Oni na nás serou. Hej, čum na to. What the fuck? What? Umřel. Ty jsi je zabil. Umřel tak silně, že pro... Bonk? What the fuck? Ty jsi fakt trefila. Jo, no, protože to... On tak rychle umřel, až se zneviditelnil. Já se zabil vlastním mečem. Ale ne všichni úplně, au. Co jak tě hitl ten čurák? To byl není ten oni! poslední. To není možný! On není... Já už tyhle hry dostanu, ty vole pičovale, co to je za sračku? Sakra. Já ho podplatím tím. Nemluv ty, zelená Počkej, vydrž. Chcípni, On byl prostě elite s mečem. Ne. Here we go. Aha. Jasně. Vážně na mě spadl sloup.